Pojem iluze hraje v dějinách výtvarného umění důležitou roli už od nepaměti. Nyní se lidé mohou dozvědět o tomto tématu víc, a to díky Pražskému muzeu na Staroměstském náměstí, které se věnuje nejen iluzi v umění, ale i triku. Muzeum iluze vlastně představuje vlastně všechno o perspektivním vidění. Jo, záleží na to vlastně, jak se na to návštěvník podívá. Nevždy pohým okem vlastně člověk tu iluzu dokáže vidět. Záleží na vás, jak jste kreativní a jak v ten moment si s tou situací dokážete poradit. Návštěvníci se mohou všech exponátů v muzeu dotknout a vyzkoušet si je. I díky tomu tak mají jedinečnou možnost přenést se do světa iluzionismu a eskamotérství. Třeba židle, která vlastně funguje vlastně z určitého pohledu. Vy vlastně vidíte, že vlastně jeden člověk je vlastně nižší a jeden člověk je vyšší. Já jsem unešená tím, že mám ráda tajemno, mám ráda zvláštní věci, takže líbí se mi to, pro mě jsem jak dítě v hračkárně dneska. My jsme tady dneska poprvé, zavítali jsme s mamkou na návštěvu. A musíme říct, že jsme moc spokojení, že se nám to líbí. Nejvíce se nám asi zatím líbí tato židlička a uvidíme, co nás ještě bude čekat dál. Jsme úplně nadšení, dostali jsme to jako dárek, takže jsme moc spokojení, že jsme se tady mohli dneska vyřádit. Moc se mi to líbí. Vystavená díla oživují historické techniky tvorby iluzí a přenášejí je do umění 21. století, tedy do éry selfie a sociálních médií. Expozice je navíc koncipovaná tak, aby kromě dospělých návštěvníků zaujala i ty nejmenší. Děti mají vlastně tu příležitost vlastně vždycky na pokladně dostat takovou malinkou kartičku vlastně s různýma hashtagama, takže oni mají tu příležitost nás samozřejmě do těch tagů vlastně samozřejmě i založit a jsou velice kreativní. Stálou expozici iluzionistického umění lidé mohou vidět v prvním podlaží muzea, nudit se ale nebudou ani ve druhém patře. K vidění jsou tam putovní výstavy současných mladých umělců. Momentálně je to expozice pod názvem Na hraně reality od Patrika Proška. On si vlastně hraje a kontruje, jo? Takže vlastně přijdete vlastně k obrazu, kde vlastně vidíte část vlastně ledovce, kterým on nějakým způsobem zkonturoval. Když si vlastně podíváte na ten obraz, tak ten ledovec je strašně malinký. Ve skutečnosti ten ledovec měří 3 na 3 metry. Vstupné do muzea iluzí a triků v umění vyjde pro dospělého na 250 korun. Děti a seniori mají vstupné levnější. Otevřeno je tady od pondělí do neděle, vždy od 10 hodin ráno do 8 hodin večer.